Žakyně. Takže startovala na pouze jedna a bude to těska. A je to Dani Hadvičáková, si dobře čtvrtéka Orlík. Radím.
to bych tady zaňval. Takže zastoupení. Ptáš se, ani se nestačil na vrchu pojít. A teďka jsem okal zkoušený. Mě už takový hlavě, teďka mě můžu. Mamka asi bude druhá, protože asi jen jenom dvě ženy. Čtyři ženy. Zatím jedna věc. Musí, vždycky musí, ráno musíš pojet. Jak nepojíš, když půjdeš na závody, tak není z čeho ptáš. Já nervózně, já jsem bloudila po cestě. Já jsem si zajela přes Frýdek, zpátky do Frýdek. Přes Frýdek jako na Pesova, přes Frýdek jako Pesova. Odsud fakticky na tu cestu do Něboru, otočíte doleva. Přijde se z toho ostrého kopce, přijde se dolů, napravo je Český Těšin, nalevo je Frýdek Místek vypsaný a furt po té cestě, až přijedete do Jičina. Nevím, nikde jsem blbě zajela. Ne, potom se špatně se odpočuje, třeba hodně lidí to pojede někde po té cestě a jede furt na Češi. Tam si jezdíš rychlou na tu doprava někde, na, nevím, co to jmenuje, ta jediná, a já jsem zajela do té dědiny. Nebudeš říkat ty? B. Jarka Dohnalová. Ženy, B. Tady asi už odjeli. Druhé místo Zdeňka Husičková, Nový Jičín. Běž, běž. Pardon, omlouvám se, třetí místo. A na druhém místě Romana Daněčková. Krno? Už jde, nejsou. První, Mami, ruku! Já mám na Romanu překvěle.
Prole, nie jsi všechny. Třetí místo Sikorova Michaela, to je zde Kategorie muži E na prvním místě Vůček Michal. No jasné. Příjemný čas. Na Ukrajině. Na druhém místě Daně Čechové Krnov. Třetí místo Zemánek Kategorie muži E, na první místě je Sikora Miroslav, to je teže 3 metr. Michale, chod tu. Budeš si tady jelčaj, tak bych jako viděl štělinku, tak se mám přivolat. Majku, podry. Na třetí místě Míček Oldřich, to je Sigma hranice. To je to flašku jako na Vigna. Třetí je to. Ona byla třetí. Na třetím místě Fintel Jaromír, CK Brno, Kategorie muži B, na první místě Svačina Petr, CK Veslopecva. Na druhém místě Jiří Kamráš, Sviatov. Na třetím místě Kapulínský Martin. Dobrý, to je to, co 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 je to,
Na prvním místě Michal Pravlínský, EBG. Ruska, EBG tým, traťový rekord, vytvořený časem 21.24. Tady má nějakou látku.